V sobotu 19. dubna se na městském úřadě v Hlinsku uskutečnilo slavnostní předání výtěžku druhého benefičního plesu. Na charitativní účely bylo předáno celkem 150 tisíc korun, což bylo jednou tolik než v roce 2013, kdy se benefiční ples konal poprvé. Za obdarované jmenujeme například Karolinku Dyrinkovou z Kameniček, která vyhrála veřejnou anketu a získala tak finanční dar v hodnotě 45 tisíc korun. Z charitativních organizací byly mezi obdarovanými stejně jako v roce minulém Fokus Vysočina a Svaz tělesně postižených Hlinsko. Pořadatelem plesu je občanské sdružení Provaz, jehož zástupci společně s hlineckou starostkou Magdou Křivanovou předávali benefiční dary.